do ruky jsem poprvé jako malý chlapec dostal časopis, který Jarda Němeček maloval. U babičky v kuchyni jsem zalezl za pec a hlavní postavy z něj jsem si hned zamiloval. Dům mají v obci s nezvyklým názvem Třeskoprsky a kousek opodál stojí stařičký hrad bez zub. Tam rybník Vlaťák odráží sluneční paprsky, v přilehlém lese nazbírá teplý košík hub. Čtyřlístek neroste jen větely, je to také parta kamarádů správných. Můžete s nimi cestovat chcete-li, do budoucna, ale i do časů dávných. Souří profesor, co všechno ví a také zná, je pravý vůdce, který nezná strach a nebo splín. Co pruhované gatě sako a motýlka má, je skvělý vynálezce, jmenuje se Mišpulín. Další z našich hrdinů, co se vůbec nebojí, je velký jako skála a silný jako vík. Tomu vůbec nevadí, že skoro pořádí čuník, co všechny přemůže, říkají mu Bobík. Čtyřlístek neroste jen větely, je to také parta kamarádů správných. Můžete s nimi cestovat chcete-li, do budoucna, ale i do časů dávných. Z vás nikdo neviděl zajíce v kalhotách, které má do kříže zapnuté jedinou šandou. Ušima stříhá sem a tamto, hlavně když má strach. Prosím, seznamte se s naším rychlonohým pindou. Jediný kvítek mezi trním je psí slečinka, hospodinka, jak se patří, ale s kupou starostí. Růžové šaty, žlutá mašle, to je fifinka, každou návštěvu mile a srdečně pohostí. Čtyřlístek neroste jen větely, je to také parta kamarádů správných. Můžete s nimi cestovat chcete-li, do budoucna, ale i do času dávných. Čtyřlístek neroste jen větely, je to také parta kamarádů správných. Můžete s nimi cestovat chcete-li, do budoucna, ale i do času dávných.